stal se velký zázrak, Bůh nám syna daroval, my chceme chválu vzdávat. Boží slib se naplnil, o naději už víme, Ježíš dveře otevřel a k Bohu přijít smíme. Ze Starého zákona budu číst proroctví zapsané prorokem Izajášem kapitolu 42, 1. až 8. verš. Zde je můj služebník, jehož podepírám, můj vyvolený, v něm jsem našel zalíbení. Vložil jsem na něho svého ducha, aby vyhlásil soud pro národům. Nekřičí a hlas nepozvedá, nedává se slyšet na ulici. Nalomenou třtinu nedolomí, nezasíknout doutnající. Soud vyhlásí podle pravdy. Neochabne, nezlomí se, dokud na zemi soud nevykoná, i ostrovy čekají na jeho zákon. Toto praví Bůh Hospodin, který stvořil nebesa a roztáhl je. Zemi překlenul i s tím, co na ní vchází, jenž dává dech na ní a ducha těm, kdo po ní chodí. Já, Hospodin, jsem tě povolal ve spravedlnosti a uchopil tě za ruku. Budu tě opatrovat, dám tě za smlouvu lidu a za světlo pro národům, abys otvíral slepé oči, abys vyváděl vězně ze žaláře, z věznic ty, kdo sedí v temnotě. Já jsem Hospodin, to je mé jméno, svou slávu nikomu nedám, svou chválu nepostoupím modlám. Čtu text z Nového zákona z knihy Matouš. A byl tam člověk s odumřelou rukou. Otázali se Ježíše, je dovoleno v sobotu uzdravovat? Chtěli ho totiž obžalovat. On jim řekl, kdyby někdo z vás měl jedinou ovečku a ona by mu v sobotu spadla do jámy, neuchopil by ji a nevytáhl, a oč je člověk cennější než ovce, proto je dovoleno v sobotu činit dobře. Potom řekl tomu člověku, zvedni tu ruku, zvedl ji a byla zase zdravá jako ta druhá. Farizeové vyšli a smluvili se proti němu, že ho zahubí. Ježíš to poznal a odešel odtamtud. Mnozí šli za ním a on všechny nemocné uzdravil. Ale přikázal jim, aby ho nikomu neprozrazovali, aby se splnilo, co je řečeno ústy proroka Izajáše. Hle, služebník můj, kterého jsem vyvolil, milovaný můj, kterého si oblíbila duše má, vložím na něho svého ducha a vyhlásí soud národ. Nebude se přijít ani rozkřikovat na ulicích, nikdo neuslyší jeho hlas. Nalomenou třtinu nedolomí a doutnající knot neuhasí, až dovede právo k vítězství. A v jeho jméno bude naděje národů. Starozákonní text, který je základem dnešního uvažování,
patří do skupiny mesiánských proroctví. Mesiánská proroctví, těmi je zvláště proroctví Izajáše hodně naplněno, k ním se upírala naděje Izraelitů, zvláště v době, kdy jim nebylo dobře. A Izajášova doba je dobou, kdy jim dobře nebylo. Ztráceli národní identitu, odcházeli do zajetí, ztráceli náboženskou oporu, chrám byl zničen, víra v to, jestli jejich Bůh je tak mocný, aby je mohl ochránit před pohanskými bohy, byla podlomena, jejich rodiny se rozpadaly, opouštěly své domy a odcházeli do cizí země. A tak se hodně ve svých nadějích upírali k příchodu Mesiáše, který napraví království, napraví řád věcí. Je to asi podobně, jako v dnešní době slyšíme říkat od lidí, kteří jsou nemocní nebo dnes ztrácí zaměstnání, ztrácí jistoty, sociální jistoty, životní jistoty, jako když slyšíme říkat, kdyby už Pán přišel. Ta naděje v příchod Mesiáše, který může všechno změnit a ulevit nám od těch starostí. A Pán Bůh skrze Izajáše pozbuzuje lid nadějí na příchod Mesiáše. Novozákonní čtení z Matoušova evangelia bylo naplněním, jedním z naplnění tohoto textu. A Matouš také připisuje v 17. verši, aby se splnilo, co je řečeno ústy proroka Izajáše. My dnes budeme hledat odpověď na tři otázky. O čem je to starozákonní proroctví, co jsme četli v tom starozákonním čtení? Jak se naplnilo v tom novozákonním čtení, to je ta druhá otázka, a jaké poselství v tom naplnění a v tom proroctví můžeme vyslechnout my pro svůj život, pro lidi 21. století. Byl bych rád, kdybyste si otevřeli text Izajáše 42. kapitoly, čili to místo, které jsme četli jako starozákonní text, starozákonní čtení. V prvním verši 42. kapitoly je Mesiáš nazván služebníkem. Termín služebník vyjadřuje postoj k tomu, co má být vykonáno a vykonáno bez výhrad. Služebník si neurčuje, co má vykonat. Služebník koná. Služebník je tady od toho, aby naplnil vůli někoho. Mesiáš má naplnit vůli Hospodina. Má vykonat vůli, která nemá být změněna, která je dána předem a není to v jeho volbě, jestli to může nebo nemůže být vykonáno. Co má vykonat? To je také v tom prvním verši. Má vyhlásit soud národům. Když řekneme vyhlásit soud, tak nám není příjemně. Jsou tu lidé, kteří stáli v 50. letech před soudem, kteří znají ty popisy a nám se vždycky znovu chvěje srdce, když slyšíme jejich vyprávění. Soud je pro nás znakem něčeho, čeho se spíš bojíme. Hebrejský termín pro slovo soud, pro význam toho slova, tak jak mu bychom snad mohli rozumět, co bychom tam mohli rozpoznat, odslechnout, je několik významů. Od vynášení soudu, potrestání až k vnešení boží vůle do nějaké situace. Nejenom potrestání, spravedlnost, ale přinesení boží vůle do nějaké situace, která nastala. A možná právě v tom je ten význam toho textu. Mesiáš, služebník v uvozovkách, má vnést boží vůli do nějaké situace. Do situace lidí, do situace lidské společnosti. Druhý až sedmý verš potom popisuje způsob vynášení tohoto soudu. A my jsme tam četli. Nekřičí, nepovyšuje hlas, není ho slyšet na ulici. To je opak vyjadřování lidské moci. Vy, kteří jste byli na vojně kdysi před pár lety, když ještě vojna byla povinná, a za to táče, jak rádi říkáme, tak možná pamatujete, že křičení byl znak moci. Takový svobodník, který byl vyučený zedníkem, když měl jednu frčku a začal křičet, tak byl jako generál.
Když jste odpovídali normálně, tak na vás ten svobodník zakřičel: neslyším. Vy jste museli přidat na hlase, protože křičení byl znak moci. I politici to někdy užívají. V jednom Chruščovově projevu se v jeho poznámkách našla poznámka jeho rukou napsána: slabý argument nutno přidat na hlase. Slabý duch se projevuje často silným hlasem. To není způsob Hospodinova služebníka. Jeho způsob se má vyznačovat jinými projevy. Nekřičí, nezvyšuje hlas, není ho slyšet na ulici. A pak je tam vyjádřen jeho projekt nebo program, jak bychom řekli. Ve třetím verši je napsáno: nalomenou třtinu nedolomí a nezhasí doutlající knot. Pod pojmem třtina je v Bibli označována jakákoliv vysoká, širokolistá rostlina, která roste v prostorách, kde je hodně vody. Typickou palestinskou třtinu nemáme, ale na procházce poblíž našeho domova jsme našli něco, co by nám dnes mohlo sloužit jako model třtiny. Třtina je symbol křehkosti. Vysoká, tenká. Proto je v Biblii řečeno, člověk, který se spoléhá na třtinu, tak to nemá v životě moc jisté, protože se to snadno zlomí. Nemůžete se o to opřít. Je to v podstatě na nic. A o Mesiáši je řečeno, o Mesiáši služebníkovi, že tu nalomenou třtinu nedolomí. To, co je načato, nedokončí. To, co je téměř určeno ke zkáze, nezničí, neskazí. Pak je tam ještě jiný symbol, a to je doutnající len neuhasí, knot. Len se používal k výrobě látky, to z rostlin, a z odpadu tohoto lnu se používaly knoty. My dnes odpad lnu známe pod pojmem koudel. To znají instalatéři, když ti noví už teďka moc ne. Můžete z toho vytáhnout docela dobrou nit, která smotáním a obalením vosku nebo oleje může vytvořit knot, anebo namotána na něco, a potom následně namočena do oleje, vosku nebo do něčeho jiného, vytvořit, to známe jako fabulu, že? Může vytvořit louč. Hořící slouží a doutnající smrdí. To už ani nehoří, to vůbec nehoří, ale ještě to úplně není zhašeno. A o Mesiáši služebníkovi je řečeno: a ten doutnající len, on neuhasí, nešlápne na něj. Obě přirovnání mají něco společného. Jsou symbolem křehkosti, zranitelnosti a skoro konce. Málo na co lze tak, se tak snadno zklamat, je spoléhat na len, na třtinu a ohřívat se od doutnajícího lnu. Aby to bylo jasné, že se jedná obraz pro přístup k lidem v komplikovaných životních situacích, je v 6. a 7. verši té 42. kapitoly napsáno: dám tě za smlouvu lidu, za světlo pro národům, abys otvíral slepé oči, abys vyváděl vězně ze žaláře, z věznic ty, kdo sedí v temnotě. V tom kontextu toho proroctví je tedy tím tou třtinou nalomenou, tím doutnajícím knotem myšlen člověk. Člověk, který je v nějaké životní situaci, která je pro něho těžká. A služebník Hospodinův
tam přichází se soudem, který má podobu vnesení Boží vůle do této lidské situace, ne odsouzení. To byl jakýsi pokus o výklad starozákonního proroctví. A teď pojďme do novozákonní aplikace. V novozákonním čtení, a to si zase můžeme najít, 12. kapitola Matoušova evangelia, které jsme slyšeli číst, je novozákonní aplikace tohoto starozákonního textu. Je tam člověk s odumřelou rukou. Takhle začíná 12. kapitola. A jsou tam také strážci spravedlnosti. Ti strážci spravedlnosti jsou tam ale představeni ve zvláštním světle. Ono je totiž zvláštní den a to je šábes, sobota. A najednou si strážci spravedlnosti uvědomí, že tam je zajímavá nebezpečná kombinace. Sešla se tam nebezpečná kombinace lidí. Je tam člověk s ochrnutou rukou a Ježíš, který uzdravuje a moc to nerespektuje, všechny ty zvyky, které se v Izraeli nosí. A tak, aby uchránili náhodou tu situaci, aby to zabezpečili, aby náhodou se nestal průšvih, tak chtějí předejít, vůbec nechtějí uzdravit, ale chtějí předejít, aby Ježíše nenapadla taková pošetilost a náhodou nechtěl uzdravovat. Tak za ním přichází a říkají mu, pane, co si myslíš, sluší se v sobotu uzdravovat? A Ježíš na ně koukne a odpoví jim otázkou v tom čtení, které jsme četli, v překladu, který jsme četli, to bylo hezky řečeno, bylo použité ovce v jámě. Ale my to známe z kralického Bibli textu ještě lépe. Vůl v jámě. A co tak vola v jámě necháte? Přes sobotu? Do konce soboty? To vytáhnete, protože jde o váš kšeft. Ale člověka necháte s rukou neuzdraveného? Teď nemyslíme na ty volo lidi, co si říkají za každým slovem vole, ale myslíme na skutečné lidi, kteří jsou tady postaveni do kontrastu s tím dobytkem, s tím zvířetem. K tomu zvířeti máte větší soucit, říká Ježíš, než k potřebám člověka. A zavolá toho člověka, který má ochrnutou rukou a uzdraví ho. A pak je zajímavá reakce, kterou jsme četli. Farizeové, kteří tu otázku položili, se naštvali, vyšli ven a uvažují o tom, jak ho zabít. A já se zeptám, v který den uvažují, že ho zabijí? V sobotu. Aby tě náhodou, Ježíši, nenapadlo ho v sobotu uzdravit, aby se nestalo, nedošlo k přestoupení zákona. Ale v sobotu kout pikle, jak Ježíše zabít, to je v pořádku. To je velmi zajímavé poučení. Spravedlnost bez lásky zaslepuje srdce a je cestou k větším hříchům než to, které se má chce potírat. Spravedlnost, která vytratí lásku, je vlastně škodnou. Ztrácí hodnotový systém, řád a povýší věci málo významné na důležité a méně důležité na věci významné. A Ježíš ještě požádá, aby uzdravení moc nerozhlašovali a Matouš to komentuje odkazem na Izajášovo proroctví. Hle, služebník můj, kterého jsem vyvolil, milovaný můj, kterého si oblíbila má duše, vložím na něho svého ducha, vyhlásí soud národům. Nebude se přijít ani rozkřikovat. Na ulici nikdo neuslyší jeho hlas. Nalomenou třtinu nedolomí a doutnající knot neuhasí, ale dovede právo k vítězství. A právo
se neprojevuje násilím. Ježíšův přístup je kontrastem s lidskou tvrdostí, zákonnictvím a hledání důvodů, proč ne. Na jedné straně je spravedlnost prosazovaná těmi, kteří se považují za spravedlivé a jsou její nositelé. Na druhé straně soud Hospodinova služebníka, jehož soud má být osvobození. Spravedliví nesou odsouzení a soudce Hospodin nese milost a záchranu. To je zajímavé sdělení. Ježíš nestratí ze zřetele člověka jeho nemoci, ale ani jeho slabosti. Ochrnutá ruka v tomto příběhu je symbolem všech lidských ochrnutí. Je také symbolem toho, že zatímco jeden může mít ochrnutou ruku a není chápán tím, který je zdravý, tak ten zdravý může posuzovat toho s ochrnutou rukou a říkat, jak se má nebo nemá chovat. Ježíš vnímá ochrnutí jako skutečný stav. Zatímco jedni mají potřebu všechno stavět do zrcadla svého výkladu a své spravedlnosti, Ježíš nesnižuje problém, ale staví se na stranu ochrnutého. On se staví na stranu všech zraněných, ochrnutých a bolavých. Zatímco jedni využívají každou příležitost k tomu, aby vyslovili slova soudu, odsouzení a zničení, druhý se staví na stranu zlomených, nalomených, aby je povzbudil a pomohl jim. A navíc ve 20. verši 12. kapitoly je napsáno, a to bude dělat tak dlouho, dokud nedovede právo k vítězství. Právo v Kristově církvi a mezi jeho následovníky se nedosahuje násilím a tvrdostí. Naopak, znakem práva a moci v přístupu k lidským slabostem je nalomená třtina a doutnající knot. A teď už jsme u aplikace. Čili už třetí část kázání a budeme brzo končit. Termín služebník v 42. kapitoli je podle novotného slovníku služebník Hospodinův možné aplikovat na Mesiáše, ale také na církev. Protože i církev může být tím božím služebníkem v určité době. Stejně jako Izrael, tak stejně v dnešní době církev a také i náš sbor. A tak si můžeme vybrat, jestli chceme být na straně nositelů spravedlnosti a přitom nositelů tvrdosti, anebo na straně těch, kteří nesou pochopení pro lidské slabosti. Těch, kteří soucítí, těch, kteří chápou a chtějí rozumět. Byli jsme o Vánocích s manželkou v Jeseníkách na procházce. Ostatně Jeseníky jsou jedny moc hezké hory, protože jsou mým domovem. A byli jsme na Šeráku, na rozdíl od mnoha míst, byl tam o Vánocích sníh. A seděli jsme u teplého čaje na Šeráku a u vedlejšího stolu seděli tři muži, zřejmě kolegové, kteří si vyšli na vánoční procházku a bavili se tak nahlas, že nebylo neslušné je neposlouchat, ale ono se nedalo je neposlouchat. A tak mluví tamten kolega, tak promladí celé ze všechny zaměstnance a potom jeden říká, čím to je, že když se sejdou dva, tři lidé a někdo začne takhle o někom mluvit, tak se vždycky někdo přidá a pak už toho je celá konstrukce věcí, které vůbec vlastně nevíme, jestli jsou pravda nebo ne. A tak do toho najednou vnesl tou otázkou jakýsi problém, čím to je. A já jsem si říkal, teď i ty seš někdy podobný. Vyslovováním soudu dolamujeme třtinu.
A jedno přísloví moudré říká, nesuď jiného, dokud si aspoň rok nejezdil na jeho sedle, anebo nechodil v jeho mokasínách. Necítíš se sám někdy v roli nalomené třtiny nebo doutnajícího knotu? Možná ve tvém životě vzpomínáš na dobu, kdy jsi hořel. Hořel ve své víře, hořel ve svých představách, ve svých ideálech, v tom, jak jsi představoval své manželství, svůj život, své děti, jak je to krásné, jak ten život je hezký, zajímavý, perspektivní, jak ve své víře, kterou jsi přijal, jak všechno zvládneš, jak to dokážeš, jak tím projdeš, protože mít za sebou mocného Hospodina, jaký problém v životě. A tak si v té naději a v té víře a v tom zapálení a v těch jistotách začal životem kráčet a pak se dostavila nejedna krize. Možná krize víry, ve které se věci nedějí tak, jak jsme si předsevzali nebo si přáli. Krize stereotypu. Všechno to v podstatě stejné. V určité fázi to bylo všechno nové, já jsem rostl, poznával a teď už se jaksi nesu na nějaké vlně něčeho. Možná krize minulosti, vzpomínek na něco z něčeho. Krize nenaplněných představ a z toho krásného, hořícího najednou zůstal doutnající knot. Ne, není všechno mrtvé, není úplně konec, ale už to nehoří. A teď se bojíš o každé slovo, které někdo řekne na tebe, o tobě, od soudu. Bojíš se to přiznat, protože přiznat si něco, to se nenosí. Protože my potřebujeme být geroji ve své víře a ve svém náboženství. Možná se tak bojíš o sebe. Díváš se na to, že už to jenom doutná. A Kristus řekne, to je výborné, ještě to doutná. Ještě není konec. Ještě to neznamená úplně konec, ještě to všechno může být jinak. Možná se sám bojíš o někoho blízkého, který je v současné době nalomenou třtinou. Možná vzpomínáš na to, jak jsi vodil děti do sboru, v krásných sobotních šatičkách. Ty děti vyrostly z těch sobotních šatiček, postavili se do svého vlastního oblečení, postavili se na vlastní nohy. Nedělají všechno tak, jak ty si představuješ. A dokonce to nedělají tak, jak by si to jiní představovali. A ty máš pocit, že se tam něco zlomilo, že tam něco není v pořádku, že tam je nalomené, že už to jenom doutná. Teď se o ně bojíš a bojíš se, co kdo řekne ve sboře na jejich adresu, aby to nedolomil. Protože víš, jak strašně málo stačí k tomu, aby se něco dolomilo u tvého dítěte, které je nalomené teď. Možná se stejně tak bojíš sám o sebe. Něco ve tvém životě. Máš strach, jak někdo zareaguje, jak věci budou. Máš strach o poznámky, které mohou přijít. Máš strach, že někdo dolomí to, co vnímáš, že je nalomené. Mějme pochopení pro lidské nedokonalosti. V evangelijním příběhu je lidská nedokonalost představená nalomenou nebo chromou rukou. Kolik lidí se s různým ochrnutím nachází kolem nás a v církvi? V církvi
není ve zvyku přiznávat si své nalomení. Když jsme přijali víru, tak máme touhu říkat, že všechno funguje. My se modlíme a od té chvíle, kdy se modlíme a jsme věřící, tak to přece musí všechno být pravda. A mocné a dobré, protože na naší straně stojí Hospodin. A ten Hospodin přece, ten nesnese nalomené věci. A tak jsme přes týden nalomení, v sobotu sebereme zbytek sil, abychom se narovnali, vystužíme to nějakou zápalkou, abychom po sobotě byli zase těmi nalomenými třtinami, kteří prochází životem se svými břemeny, se svými starostmi a se svými problémy. A jak už jsem říkal, mají strach, aby jim někdo něco řekl, protože jsou nejhorší věty, které mohou zaznít, které někdy můžeme slyšet ve sboru. No jak něco takového mohl udělat? To já bych nikdy nedokázal, tohleto. To já bych nemohl takovou věc udělat. Člověk s bolavou rukou radí tomu, který má bolavou nohu, co má dělat, že jo? Že všichni jsme nějak nalomení. A úplně nejgeniálnější věta v uvozovkách, nejpitomnější, může zaznít. Kdybych já byl na tvém místě, tak to je vrchol lidské pitomosti, promiňte mi. Protože jak se můžete vžít do kůže druhého, do života druhého, do problému druhého? Jak můžete prohlašovat, nebo jak můžeme prohlašovat takové věty? Kdybych já byl na tvém místě, já bych to dělal takhle. Věta, která by nikdy neměla víc našich úst, protože ani nevíme, co bychom dělali na místě toho druhého a možná bychom dělali ještě horší věci, než ty, které se staly. Moralistické projevy jsou projevem neschopnosti se vcítit. Jsou svědectvím o nedostatku empatie a velmi často projevem neochoty pomoci. Odsouzení se děje snadněji než podání ruky. Kritická slova jsou mnohdy jiným projevem pýchy, zatímco pokora pomáhá. Kdykoliv se zřekneme milosrdenství, nahradíme ho vynášením soudů a posudků o motivacích a projevech našich blížních. V citovaném textu Nového zákona je na konci ve 20. verši napsáno: soud vykoná podle pravdy, podle skutečné pravdy, a ne podle relativních pocitů. Ježíš se postavil na stranu nalomených a doutnajících. Ježíš se postavil mezi spravedlivé a nalomené. Mezi ty, kteří v životě všemu rozumí, a ty, kteří nerozumí ani sami sobě. Mezi ty, kteří vyslovují rádi soudy o druhých, a ty, kteří se bojí uvažovat už sami o sobě a ztrácí perspektivu. Mezi ty, kteří mají naprosto ve všem jasno, a mezi ty, kteří nemají jasno ani o dnešním dnu. Ježíš se postavil mezi tvrdost srdce na stranu milosrdenství Boží lásky. Ne proto, aby vyvýšil slabost, ale aby dal slabým naději. Ne proto, aby snížil hodnoty pravdy, ale aby pravdě dal v lásce skutečnou cenu. Ježíš je na straně nás všech. Na straně vás všech, kteří se vnímáte jak nalomená třtina nebo jak doutnající len, aby vám dal naději. Je na straně vás všech, kteří se bojíte o nalomené třtiny ve svém okolí, ať jsou z rodiny anebo z vašich blízkých, abyste nestráceli perspektivu. Jeden bratr mi dnes ráno říká: my jsme všichni unavení, potřebovali bychom povzbuzení. Já bych chtěl říct, že to povzbuzení je v tom, že Ježíš nenalomuje, nedolomuje. Ježíš se dokonce nebrání tomu, abychom říkali: jsme nalomení.
Ježíš nás vyzývá, abychom se to nebáli říct. A církev a společenství vede k tomu, aby neodsuzovala, protože je někdo nalomený. Naopak, aby ho přijala, aby ho pozbuzovala. Protože nalomení ke křesťanství patří. Ke křesťanství naopak nepatří komedie, ve které si hráme na silné a na mocné, když s nimi nejsme. A žádný z nás není mocný a silný. Všichni jsme nějak nalomení. Totéž platí o církvi a o sboru. Sbor by měl stát vždycky na straně nalomených. Protože ti mocní si své nalomení jenom nepřiznávají. Stůjte na straně nalomených. To je důležité. Láskou a empatií pokazíme méně než spravedlností a tvrdostí. Bratr Jiří Veselý, kazatel, když si říkal, je lépe chybovat na straně milosrdenství, než na straně pravdy. A jako poslední myšlenku z tohoto poučení bych chtěl říct, že nikdo by neměl ze svého nalomení dělat zásluhu. Že bychom neměli říkat, a to je také určitý typ křesťanství, že říkáme, já vlastně jsem nalomený, já jsem ten chudák, a teď všichni tancujte kolem mě. Všichni musíte mít pro mě pochopení, všichni musíte mít se mnou soucit, všichni mě musíte chápat, já jsem prostě takový. A Mesiáš není představen v tomto poselství ze Starého zákona ani v aplikaci Nového zákona jako ten, který říká, no ty chudáčku, jeden nalomený. Ale je tam představen jako uzdravovatel. Služebník Hospodinův je ten, který by neměl dolamovat, ale měl by uzdravovat. Ne uzdravovat ve smyslu toho, že bude předstírat uzdravení, ale pomáhat ke skutečnému uzdravení. Úloha nás, jednotlivců, ve vztahu k druhým nalomeným lidem není v tom, abychom je jenom litovali. My jim musíme chtít rozumět a my musíme chtít říct, ano, já jsem proto, abych stál vedle tebe. Já nechci dolomit tvé nalomení. Ale jsme také proto, abychom pomáhali zapalovat, abychom pomáhali rozhořet to, co už skoro zhaslo. Abychom nenechali uhasnout to, co doutná, a není to vždycky jak jednoduché, jak to vidíte teď. Abychom znovu zapálili, co už nehoří. A někdy i dvakrát. Aby se to z Boží milostí v životě jiných anebo našich jednou povedlo. Možná to vůbec nebude snadné, ale ono hoří. A já jsem rád, že to teď snadno nešlo. Protože zapálit znovu je těžší, jak sfouknout. Protože něco vzkřísit je namáhavější, než budovat. Uzdravovatel je služebník Hospodinův, Mesiáš. Uzdravovatel je také Kristova církev, sbor. Starozákonní proroctví a Ježíšův výklad jsou pozbuzením, výzvou a nadějí. Pozbuzení pro všechny, kteří jsou nebo se cítí jako nalomené třtiny. Je výzvou k empatii a pochopení. Je nadějí v tom, že žádný stav, byť sebenalomenější, nemusí být stavem konečným a může mít perspektivu uzdravení. Pojďme sklonit hlavy a budeme se modlit. Hospodine, chtěl
který si pověřil svého služebníka, aby nesl soud v milosrdenství. Děkujeme, že ani náš život neuzavíráš a dáváš i dnes novou naději pro nás, naše děti blízké, pro náš sbor i pro církev. Prosíme, abys v nás pěstoval ducha pochopení pro slabosti, pády a zápasy lidí v církvi i mimo církev. Prosíme, dej nám schopnost milovat navzdory jejich chybám, protože i my potřebujeme být milováni, ať jsme chybující. Toužíme, abys nás přijal, byť jako nalomené třtiny a dal uzdravení. Amen. Následující výroky jsou obsány z knihy Mezi člověkem a Bohem, jejímž autorem je Michael Quist. Láskou nikdy nemůžeme hřešit. Hřích je nemilovat, dosti nemilovat nebo milovat špatně. Můžeš milovat všechny lidi, protože milovat neznamená cítit, ale především chtít. Chtít dobro svých bližní a ze všech svých sil. Když si mezi dvěma skoro stejnými výrobky vybereš ten, k němuž je nabízena prémie, neříkej, že mu dáváš přednost jen pro jeho vlastnosti. Stýkáš-li se s přítelem jen pro jeho výhody, které od něho máš, neříkej, že ho miluješ. Hledáš prémii. Neříkej, už ho nemiluji. Tím přiznáváš, že jsi ho doopravdy nikdy nemiloval. Řekni raději, už k němu necítím náklonost. Ale miluješ-li nadále i toho, kdo tě zklamal nebo ublížil, miluješ ho opravdově, protože miluješ jeho samotného a nejen představu, kterou jsi o něm učinil, nebo výhody, které jsi od něho očekával. Kdo druhého miluje, přijímá ho hned od začátku takového, jaký je, jaký byl, a bez podmínek i takového, jaký bude. Láska vždy rozsévá život, egoismus vždy přináší smrt.
vyznáváme, že i my máme mnohdy sklon k vyslovování předčasných soudů, k posuzování a k poučování. Vyznáváme, že i my se necháme někdy unést domnělou spravedlností k odsuzování. Vyznáváme, že jsme svými postoji někdy nesli víc odlomení a udušení naděje než uzdravení. Prosíme o tvé odpuštění. Děkujeme, že jsme sami mohli mnohokrát prožít tvé povzbuzení a naději. Děkujeme za Ježíše Krista, který přišel dát nám, nalomeným ctinám, naději. Děkujeme za naše bližní, skrze které si nás v minulosti nejednou podržel. Děkujeme, že i dnes jsme mohli ze tvého slova vnímat tvou lásku. Prosíme, aby nás tvé slovo a tvůj duch ovlivňovaly chápání slabosti druhých. Prosíme, abychom byli chráněni před postoji falešné spravedlnosti. Prosíme o tvé milosrdenství k nám a skrze nás i k jiným lidem. Prosíme, abychom mohli být nositeli uzdravení a skutečné pomoci. Hospodine, naplni nás svou uzdravující a chápající láskou. Ovlivňuj nás pozbuzující milostí Ježíše Krista. Zmocni nás silou svatého ducha a dej požehnání a moudrost do dalších dnů pro nás, pro svou církev, pro naše blízké a pro celý svět. Amen.